10 hodin večer a právě se chystáme na dálnici, překvapivě, na parkoviště na dálnici, že jo? Kam jinam? Je to, prosím tě, zhruba 20 minut jízdy. Tamhle je kočička. Už tam kouká. No jo, ty vole. Čeká tam na nás. To byste si to museli nějak přivést to auto do České republiky. No, já jsem to koupil hned volnou, víš. Koupil jsi to? No tak to řekl. Tak to už abych pomalu vyrazil domů, ty vole. Aby jsem to zvládnul, ty vole, dojet. No. Než mi skončí dovolená, ty vole. Tak, no, bude to jen tak, 10 000 km vzduchem. Ty vole, čeká, no, no, bylo by to, ale dalo by se to, Dalo by se to, samozřejmě, že by se to dalo. Když bych přijel domů, už by to bylo neprodejný. No to je ono. Tak, jdeme platit. My jsme na dvojice. Hručky. 5000 mám. No? Dobře, počkám dvojku. No. 1900. No, žere to hezky. Žere to. Ňam. A je to. A? A kam pak nám to vrátilo, vole? Dolů. Hele, už to jde dolů. A je to dolů. Ty vole, nekecej, tak takhle easy jsem to nečekal. Tak, to bylo úplně triviální. Já ještě bych to mohl otevřít, že? Tak vyrážíme. Vyrážíme. Hrozně to se to vrtí. Opatrně. Máš tam dost místa? Mám. Taky si kouknu tady. Není to devítimístný. Není to devítimístný. Je to... Michal nám bude, vole, na tom. Au! A teď upadla ta nožička z toho kuře. Jo, tak pojď, to upadla jenom... Jo, to je naso zavací, jo. A jsou ještě dvě místa, pojď, Míšo, nějak to. Míšo, pojď. Já tady mám bezavírání dveří, kámo. Ano, vidíš to. Tak já už jim zavřu, ne? Nestačili jste časový limit, zavírám. Tak sedíme, vole. No jo. Já se tak to couvnu. Co mě ty kuci? Skládej se. Spíš... Tak má na grupen sex. Spíš tady rozsvítit, kde vůbec něco vidět na té kameru. Michal, kde máš tátu, vole, já ho nevidím. Já ležím, vole. Aby mi neviděli hlavu. Ale jsme měli jako pásy. Zásadní věc. Pasy, já natáčím. Neboj se. Počkej, ty nemůj. Aspoň my, co jsme viděli, nebo ze předu. Tak, a já musím jít vlevo. A na semaforek doprava. Drž se vlevo, vole, píčo. Drž se vlevo, kámo. Je to jako v Anglii. Ano. Tam jsem taky nebyl. Semafory před náma, červený. Anglii, tam jsem taky nebyl. Tam jsem byl a řídil taky. Taky jsi tam řídil? Několikrát, to no. Umět, ne. Jenže už je to nějaký pátek zpátky. No, myslím, že to bude i středa. Bude, no. Tak vyrážíme směr kam, Jose? Tatsumi parking. A proč tam jedeme vlastně? Jedeme tam, protože se tam scházejí místní Japonci se svýma autama. Ale 60. Trošku ubereme, jako nebudeme dělat. Čekaj, Jose, vole, neprvně, vole, 60 je na předjíždí dodávka, ty vole. Kámo, ty vole, jsem v Japonsku, ty vole, já tady nemůžu mít, než mám. Já mám svůj říčák rád ještě. Byť je jenom papírovej, ty vole, co budeš, ty vole. Plastovej. Ale podívej se, jo. To bylo keců, vole, že jsou tady zácpy všude. Jo. Vidíš to, víš nějakou zácpu? Ne. Vidíš? Ne. Žádná zácpa. Žádná zácpa. Zase další pomluva. Jím, že teda je pravda, že jednu pomluvu jsme vyvrátili, že ta hora opravdu existuje. Ano. Ale podívej se, jak to valí, vole, tak to není možný, ale... Oni si z toho nedělají vůbec nic. A nebylo to 160, Jose? Nebylo. Že jo, sluníčko zasínilo jedničku. Oslnilo mě. Oslnilo tě. Jsi oslněný z toho vozu, jasný. To jak bliká na mě červeně moc. To bliká, že je velká zatáčka doleva. Jo, to sedí. Drž se vlevo. Takže ručka, jo? Jsem připraven. Tahám. A trhám a přidávám. To je jasný. To určitě bude za dokolka, ale my tu prdel máme dneska nějakou těžkou. Máme. Vůbec to nejde. Mě zajímalo, kdo se nám tam dozadu nasral, ty vole, že je tam takový... Že to takový těžký vzadu, ty vole. Že jsi tam měl posvítit. Jo, to je delfín, ty vole, tak to je dobrý. Taky tě mám rád.
jsme objeli úplně celý Tokio, jsme skončili na parkovišti Umihotaru a tady už je to, co jsme všichni hledali a koukali. Takže jdeme se tady projít, jdeme se tady podělat, udělat nějaký fotky, nějaký záběry a se na to pojďte kouknout taky. Takže to pak tady asi může být pojďte. Na hybrid zvuk dobrý, co? No to teda. Ale 6 kilo. Taky jedno písmenková SPZ-ka, nebo jedno číselná teda respektive. Obě. No. Hodně VIP style. Se vším. Se vším všude evidentně, včetně SPZ-ek. Tady teda pán má 10. Zase jenom jedna písmená SPZ-ka. Mazec. Tady máme řadu Skyline. Nebo jedno. A Skyline. To se ti stane jenom na Japonsku. Tohle jo, no. Ale jak jsi dobře zmínil, není tu jediná Supra. Což je samozřejmě škoda a překvapující vlastně. Že prostě Supry k tomu jako patří. Tohle je dobrý pohled. Auta dvou dám. Jiní dvě dámy, co tady jsou asi, ke svým autem. Ostatně jako doprovod. No hustý. Sériové FDčko. Taky jediné osamocené
už je asi zima. Schovaný. No je zima, no, je to úplně už. Takový jako v létě tady. Je posledně chladněji na ty srazy. No a obrovská, rozsáhlá, obrovská, jsem přehnal, rozsáhlá americká sekce. Spraváci jsou taky evidentně u Japonců oblíbený. Nejsem na té Ameriky, že? Ale... Okay, no, každý má rád něco strašné. A loď. To je parkoviště, to je nevěřitelné. Je styl lodi. Uprostřed moře. Tam kopa ta spenská věc, to je lapita. GT86 česká Liberty Walk body kitu. Taky pěkná. Nakonec dnešní večer dopad překvapivě dobře, i když to vypadalo velice zoufale na začátku, tak se nám to podařilo najít, objevit. A je tady dobře krávej, hoši, na tří kolce. Jo, že to tam vyborali. Tak co, Martine, co bys si řekl na sraz? Jsi spokojený? Splnilo to tvoje očekávání? Naprosto, na 120%. Kam jelezeš? Klíče od auta. Počkej, klíče od auta. Klíče od auta v kapce. Martin je spokojený na očekávání a mě už je hrozná zima. Jdu chci jdeš zahřát. Ano. Dobře. Takže Aleš už se jde zahřát. No a my za chvilku vyrazíme, takže zase rozloučím. Děkuji za sledování tohoto videa. No a co, my se asi vidíme příště u dalšího vlogu, ne? Tak čau.